Se zelenina, u telefonu Janek. Tak žijou druhý housle, já vás zdravím, doktore. Tak co, přijdete? Já? No já samozřejmě, ovšem. Už se nemůžu dočkat. Večer co večer musím hrát s rodinou žulíky. Nebezpečně zaostáváte, soudruhu. To já byl včera na tom Dvořákovi, ve Smetance. Poslyšte, to bychom měli zkusit. Jo? A co Hosner? Nebudeme zase na něho čekat? Ne, dneska ho přivedu za ruku. Počkejte, křiknu na něho. Co je, Ingouste? Volá doktor, jestli dneska přijdeš včas. Dneska už padla, ne? Já bych to zase nevoral jako poslední. Thank you.
zamet. No, není do čeho píchnout. Tak si, ať tě nikdo nevidí, rozumíš? Jasně, a hezkou neděli. Si přijít poslechnout za dveře. Hrajeme dneska Haydna. Výtah nejde, prospí pojistky. Už jsem pro ně poslal kluka. To mám radost. Abych zas šlapal pičky. Tak to brzy spravte, ať nehrajeme při svíčkách. To víte, dneska to bude slavnostní. Zahajujeme sezónu. Tak nazdar. Já jsem taky člověk, který chce mít trošku volna pro sebe. Ať si to jde ředitel složit sám, když je takovej... Co se směješ? Je sobota pro mě, padla, švestky si můžeš zase rozvěsit po stromech. To se nevšiluješ, ty záplato. Jo, hele, a říkal ředitel, abys to připravil a rozsortíroval podle kvality, zítra se to bude rozvážet. V neděli ráno, já za to nejsem placený. A kdyby mě někdo hledal, tak tady nejsem. Ani pro tvý fajnový ručičky. Klid, jsem přece vazba, ne? Co seš? Vazba. No jo. A zavoláme doktora, ať nám taky přijde píchnout. Aspoň se zblíží s pracujícím lidem.
Zítra si udělám čas zase jenom pro tebe. No, už se nemráč. Pro nikoho nejsem doma, rozumíš? Řekni, že jsem odešel a že nevíš kam. Byt doktora Linke. Ne, prosím, už odešel. Nevím. Ne. Prosím. No, dělej, tady je kancelář. Tady je chlapče, není dovolená. Co se? Paní, nakrátce, polož to, půjdeš. Udáš si pílu. Nechceš plavky? Tohle zdraví, člověk. Vem to. Taková nebrost. Poděj se. No, no. To vidíš. Vidíte, ohlídala někde lajda, drbe, to se rozlišuje. Pepik Kolářů, vypad z okna. Už tu byl doktor? Ne, ale už poslali pro sanitku. Dovolte, prosím, jsem lékař. Jděte, prosím. Au. Bolí? Buďte tak laskav, prosím vás. Šel jsem náhodou kolem, ale nic to není obyčejná fraktura. Ten kluk měl štěstí, co? To měl. Že to přejde. Pak se stane takový neštěstí. No, snad to není tak zvědět. To jsem neviděl. Tady máš housle. Někdo by je ukrát. Tady přece byly housle. Kluk by je tu byl nechal. Nemějte strach, dala jsem mu je do vozu. No. A
to si myslíte, že vypatí s tím futrálem? Tak, hotovo. Jdeme od toho. A zdravíčko, přátelé. Jeď už, člověče. Čistý čas 30 minut, strhám ti tady normy. To si si doktor zase bude nadávat. To víš, ten je přesný jako hodinky. Já si ještě musím domů pro noty. Tak jdi napřed, já to tady zamknu. Stejně se musím opláchnout. Máš to u mě, Ingouste. Ti už nikdy nebudu říkat. Ingouste. No tak, Pepiku. Podívej se, Pepiku, to jsou vážně moje housle. Ale já je dostal. A když někdo něco dostane, tak mu to nikdo nesmí vzít. A ty umíš hrát na housle? No tak vidíš. A housle patří jenom tomu, kdo na ně umí zahrát. A vy to umíte. No, umím. No ale musíte zahrát, jinak vám je nedá. No tak mi půjč. No, počkej. A co bys chtěl slyšet? Se star. Nechceš slyšet něco jiného? Thank you.
Fuj, podrž mi to. Co je, kraťas? Dobrý den, ale dělají moc slabý drátky v pojiskách. Nic to nevydrží, je to moc bolavý. Co si člověk neudělá sám. Chci písek. Mám syna. Ne. O 4 dní napřed ani jsem nestačil Janu odvést do porodnice. 4,20 kg. A máš je oba doma? Mám. Tak to musím hned. Tati, ale nečekáš ty náhodou? No právě, že jen čekám. Dám klíč k sousedům a vůbec. Počkej, hned to bude. Tak, a je to. Už jsem dědeček. Tak pojď, chlapče! Co tu děláte? No, co bych tady dělal? Hraju. Můžete mi dirigovat, jestli chcete. Ještě chvilku. Hned to bude. No prosím, prosím. Dát sem jeden sametový převoz, tak je tady docela slušná akustika. Počkejte, doběhnu pro domovníka. Poslouchej, za pár let se tady naučím hrát krásně na jedné struně, hele. Fizz. Co chceš? Fizz.
co tady čekáš? Na mě jdou mdloby. Tak co? Ale mdloby jdou na mě. Tak pojďte dovnitř. V knihovně za naučným slovníkem mívá Becherovku. No tak ho vykradem. Dědečka. Já vím, že se stěšil, jak si dneska zahraješ, viď? Počkej. Tohle je koncert. Fuj, kluku, zlatej. Tak kde jsi? Pojď. Tak na zdraví, dědečka. Na zdraví. A jeho vnuka. Panečku, tomu byste to dneska asi hrál. Víte co? Jdem to. Zbalte ty věci. Co je? Balit. Thank you.